Vítejte u dalšího vydání rychlého přehledu zpráv s datem 22. října. Pojďme se společně podívat na to, co dnes hýbe světem. Pondělní obchodování na akciových trzích bylo až nudně opatrné. Trump a Harrisová si spolu zatančí v závěrečném boji o nerozhodnuté voliče. Nvidia oznámila plány na vývoj AI čipu a chystá nové investice. Globální akciové trhy včera pokračovaly v poklesu kvůli narůstajícímu geopolitickému napětí a nejistotě před prezidentskými volbami v USA. Zlato dosáhlo rekordní hodnoty $2719 za unci, zatímco ropa se po minulém propadu zotavila. Mezi nejzajímavějšími tituly vynikla Nvidia, která zakončila den na rekordním maximu. Naopak Tesla ztratila přes 2% po zprávách o výrobních problémech. Očekává se, že Federální rezervní systém na svém listopadovém zasedání sníží úrokové sazby, což zůstává v centru zájmu investorů. S blížícím se dnem voleb, které proběhnou 5. listopadu, se prezidentský souboj mezi Donaldem Trumpem a Kamalou Harris stává jedním z nejnapínavějších v moderní historii. V klíčových swingových státech, jako jsou Arizona, Georgia, Pensylvánie a Michigan, bojují oba kandidáti o nerozhodnuté voliče. Trump si získává podporu mezi Latinoameričany díky kampani zaměřené na ekonomiku, zatímco Harris oslovuje střední třídu a ženy, zdůrazňuje ochranu práv na potrat a sociální spravedlnost. Průzkumy ukazují těsný souboj, přičemž Trump má mírný náskok, ale obě kampaně vědí, že rozhodující budou swingové státy a rekordní počet voličů, kteří už hlasovali předčasně. Trump nedávno navštívil Pensylvánii, kde mimo jiné pracoval v McDonald's, aby získal pozornost tamních voličů, zatímco Harris se objevila v televizním rozhovoru, aby oslovila nerozhodnuté republikány. S pouze 2 týdny do voleb se obě kampaně zaměřují na každý hlas, který by mohl změnit výsledek. Sázková platforma Polymarket ukazuje, že Donald Trump má v současnosti 64% šanci na vítězství v nadcházejících prezidentských volbách, zatímco Kamala Harrisová je s necelými 36% výrazně pozadu. Podívejme se teď na titulní zprávy internetových deníků. Společnost SAP dnes oznámila silný růst cloudových tržeb o 27%, což přispělo k výraznému zvýšení provozního zisku na 2,2 miliardy eur. Goldman Sachs se nechala slyšet, že by vítězství Donalda Trumpa ve volbách mohlo vést k zavedení celosvětových cel a daňových škrtů, což by mohlo způsobit pokles eura o 10%. No a zmiňovány jsou i akcie Netflixu, které dosáhly rekordního maxima přes $772 díky silným finančním výsledkům. Společnost Nvidia se chystá rozšířit svou působnost na asijských trzích. V Indii plánuje vývoj AI čipu specifického pro místní potřeby, který využije rozsáhlé indické zdroje v oblasti čipového designu. Zároveň Nvidia připravuje významnou investici v Thajsku, kterou odhalí v prosinci letošního roku během návštěvy CEO Jensena Huanga v Bangkoku. Tyto kroky potvrzují už tolik diskutovaný rostoucí zájem Nvidia o asijské trhy a její snahu o expanzi v regionu. Generální ředitel automobilky Lucid, Peter Rawlinson, hájí rozhodnutí navýšit kapitál o 1,75 miliardy dolarů. Je to dle něj nezbytné pro expanzi společnosti, včetně rozšíření výrobních kapacit a uvedení nového SUV Gravity na trh. Wall Street však před několika dny reagoval obavami z ředění podílů, což způsobilo pokles akcií Lucidu o 18%. Rawlinson zároveň zdůraznil, že pokračující podpora Saúdského státního investičního fondu, který si udržuje 59% podíl, je pozitivním signálem pro dlouhodobou stabilitu společnosti. Svět kryptoměn odstartoval tento týden velmi rušně. Společnost Northern Data, známá svou těžbou bitcoinů, oznámila plány na prodej své těžební divize, aby investovala do rychle rostoucího sektoru umělé inteligence. Tato zpráva okamžitě zvedla hodnotu akcií společnosti o 10%. Mezitím inovativní technologie BlockDAG v předprodeji překonává hranici $100 milionů a očekává se, že do 2 měsíců dosáhne na 600 milionů. Australský regulátor ASIC obvinil bývalého výkonného ředitele kryptoměnové burzy Mine Digital, Granta Coldhapa, z podvodu ve výši $2,2 milionu australských dolarů. Podle obvinění zákazník zaplatil za bitcoin, který nikdy neobdržel,
a ColdHub měl použít tyto prostředky na úhradu dluhu společnosti nebo nákup kryptoměn pro jiné subjekty. Případ bude znovu projednán 16. prosince tohoto roku. Společnost News Corp, vlastník The Wall Street Journal a New York Post, podal žalobu na AI firmu Perplexity za nelegální kopírování jejich chráněného obsahu. Perplexity je obviněna z toho, že bez povolení přebírá články a analýzy, aby generovala odpovědi ve svém AI vyhledávači, čímž odvádí čtenáře od původních zdrojů a snižuje příjmy vydavatelů. News Corp žádá soud, aby nařídil Perplexity zničit databáze s jejich obsahem a zastavit používání jejich materiálů. Společnosti Tesla a filmové studio Warner Brothers čelí žalobě od Alcon Entertainment za údajné zneužití obrázků z filmu Blade Runner 2049 k propagaci nového autonomního vozidla Cybercab. Tesla údajně vytvořila AI generované obrázky podobné těm z filmu i přes odmítnutí žádosti studia Warner od Alconu. Tento krok přichází v době, kdy investoři očekávají podrobnosti o plánech Tesly na budoucí prodej autonomních vozidel, zatímco Tesla zároveň čelí výzvám ve zvyšování prodeje a splnění cílů pro rok 2024. I nadále pro vás sledujeme zajímavé události a těšíme se zase zítra na viděnou.